Roman Pšurný ve svém 300. zápase za Přerov rozhodl pikantní moravský souboj se Vsetínem, když se postaralo vítězný samostatný nájezd. Romane, jak je to pocit v takovém slavnostním zápase pro vás osobně rozhodnout, přisoudit týmu ten bod navíc? Tak 100% je to lepší, než kdyby jsme prohráli. Dlouho jsme tahali za kratší konec, ale my jsme věřili, že to obrátíme, protože herně si myslím, že jsme dneska se tím přehrávali, bohužel nám tam hapru přesilovky. Myslím si, že to špatně nehrajeme, ale prostě něco tomu chybí, jako střely tam hodně, ale nevím, musím se podívat na video, protože ty přesilovky prostě nejsou dobré, dneska jsme jich měli moc a další zápasy můžeme na toto dojet, no. Takže Vsetín nás vycvičil v přesilovkách, dali myslím, jestli se nepletu, měli 4 nebo 5 přesilovky, dali 2 góly, což je skvělá úspěšnost a to nám prostě chybí a dneska jsme to teda otočili, ale nemusí to tak pokaždé být. Můžou chybět v těch přesilovkách třeba někteří hráči, kteří momentálně jsou na Marotce, Kuba Svoboda, Kuba Herman? Tak 100% jsou to zkušení hráči a už mají něco za sebou, takže tak říkáš, ale máme ostatní hráče, kteří by to měli vzít na sebe, včetně mě, Pepi Hrabala, já nevím, mě tam Dolík, jo, takže snažíme se to maximálně zjednodušit, ale zatím si myslím, že se v tom trochu trápíme, no, ale zkoušíme různé varianty na tréninku a jdem tomu naproti a věříme, že to zlepší. Kromě toho asi bude potřeba také zapracovat na oslabení, jak si sám řekl, dnes 2 góly ze vsetínských hokejek právě v početní nevýhodě. Tak ten jejich trenér říkal po minulém zápase s Porubou, že přesilky moc nešly, tak dneska si myslím, že šly. No. Tak samozřejmě někdy to tam napadne, ani neví žák, já si myslím, že nějaké systémové chyby tam nebyly, ale prostě borci vyjeli, vystřelili gól a to nám asi chybí. Tam u toho druhého vsetínského gólu, co se týče přesilovek, Michal Petrásek tuším signalizoval, že má nějaký problém s maskou, že se cítí otřesen, tak nebyl jste překvapený, že nebyla přerušená hra, že když brankář tohle to signalizuje, tak zpravidla se píská? To je sice pravda, přiznám, jsem to nevěděl, že měl tu masku odlouplou, nebo jak říkáš, oddělanou, ale já jsem se pak ptal hlavního a on viděl Petyho, že na něj mává, ale myslel si, že na něj mává, že je to v pořádku, takže se nedomluvili oni dva, no, takže on se mi pak omlouval, nevím, těžko to na něj házet, jako taky to asi mají těžké, mohl tam třeba k němu přijet, ale těžko říct, no. V té třetí třetině jste měli tlak podpořený těmi přesilovkami, které bohužel úspěšné nebyly, nicméně věříte, že minimálně se vám povede vyrovnat? Tak samozřejmě, jinak proto bychom tam po nich tady nechodili, že jo, kdybychom bránili, tak nebo kdybychom prohrávali, tak asi víc bráníme výsledek a já jsem celý zápas věřil, že prostě to točíme, protože dneska jsme si myslím, že si to vítězství zasloužili a před fantastickou kulisou i ze strany Vsetína takové zápasy jsou radost hrát. Navíc zachytali skvěle oba brankáři, Michal Petrásek v základní hrací době a v prodloužení a potom na nájezdy brankáři se prohodili, šel tam Michal Postava branku, jak se říká, zavřel. Tak my víme, že Posty, on je taková klidná hlava, on toho moc nenamluví, takže my kolikrát ani nevíme, jak zní jeho hlas, ale tady ty nájezdy má, takže my na tréninku, tak jak on tam prostě stojí, tak se mu těžké dát góla nebo ho rozhýbat a tady v tom on si věří a i kdyby tam byl Pety, tak bychom věřili, že to vyčerpe Pety a můžeme se spolehnout na oba golmany, což je super. Vy jste věděl, co na brankáře Málka zabírá, co na něho platí, anebo jste se rozhodl, tak říkajíc, na poslední chvíli? Ne, trošku si to přehrávám v hlavě, něco zkouším na tréninku, ale já jsem jezdil teďka hodně zleva, věřím, že i tak, jak my se díváme na video, tak i oni se určitě dívají na video. Zkoušel jsem něco jiného a i to v tréninku mi občas vychází, takže jsem rád, že to vyšlo a že jsem přispěl k tomu vítěznému bodu. Přece jenom 300. zápas za Přerov, tak bral si tady ten zápas nějak zvláštně? Já jsem se to rozvěděl v pondělí, abych pravdu řekl, že mi psala přítelkyně od Jirky Krysla, nastávající jeho mimochodem, a v podstatě jsem to ani nevěděl, no, takže ale nějak jsem to nebral, protože jsou to prostě 3 body a nebo 3 body, je to zápas jako každý o 3 body a jsme rádi, že máme aspoň ty 2 a
věřím, že ještě nějaké zápasy přidám. Předtím ty výkony byly takové rozpačité, v Jihlavě se nepovedla první třetina, nebylo to úplně ono proti Kadani, tam se podepsala zase nějaká marotka, není to úplně optimální, může tady ten zápas vás nakopnout pomoci? Tak já si myslím, že i v hlavě teda první třetina výsledku se nám nepodařila, ale jako herně si myslím, že jsme nehráli špatně a potom celý zápas jsem měl nějaký pocit z toho, že ten zápas nebo ten výkon z naší strany je hodně slušný, jo, ale bohužel jsme prostě dotahovali ze 3-0 a v hlavě si myslím, že se moc vyhrávat letos nebude. Kdo by to byl řekl v roce 2015, kdy jste říkal, že na určitou dobu jste si našel angažmá blíže domovu, že tady budete kroutit 7. sezónu a budete mít 300 na krku? Tak samozřejmě jsem to nečekal, že, ale v podstatě postavili jsme na Rackové dům a syn chodí do školy, dcera do školky, teď máme malinkého 6-měsíční miminko a manželka rodí jak Durancie, takže vlastně já ani ve finále moc daleko už někam dál nemůžu a taky už mi klepe na 40, takže všechno si to sedlo a nemám důvod to měnit zatím. Romane, pokud se nepletu, vám je 35. No je, no, ale za chvilku už bude 36 a ty roky samozřejmě přibývají. Nikdo nemládne, jenom krásní a uvidíme, no, co bude dál.